A už vidím problém. Ona byla masná, takže ta spojka by ti nešla. No pochopili to rázná konstruktéř, jak jsem zanadával. Pánové, my předek máme. Budeme rozebírat spojku. No, tak ti propulzovala spojka. Ta lamela je dobrá. To nemá moc naběhané. Vzduchem vlek. Nevadilo vaši, že vás dáme do dílny? Ne. Naši jsem já. Naši jsem já. Kompresorek už jde točit pěkně kolem dokola, jo, je v pořádku, je zatěsněný. Tak a sundáme servočerpadlo. Tak, to je taková spojka do toho servočerpadla. Tu mi pan Grossman nakázal koupit novou, ona bývá vymačkaná. Vnitřek zubu bývá vydřený nebo tady venek, jo, a potom jak ti hrkne, tak si bez tlaku na servo nařízení. Jo, tak to má cenu všechno dát nové, když se to rozebírá. Tak. No, já jsem ti to jenom přilepil. To znamená, že my tam dáme teď těsnění pod to, jo. No to by to mohlo být tež, ne? Pod to servo. Já se podívám. To máme. To máš na bok potom pod středivku. Toto je ono. No. Jo, tady. Jsem vám vzal hadry, tak nemusíte dát pyžama. Pan hader. Našel jsem tam lamelu, ale jako, ona je taká poškramaná, ale vypadá, že je nová. Nebo jestli že to někdo chystal, nevím, proč to tak je. Já vím proč. Ona byla masná. Že to někdo takhle připravil? On ji vyhodil, protože nebrala, nebo je propajcovaná olejem. Aha, takže ju tam Ona je napitá, tu tam nemůžeme dávat. No. Jak teklo, víš, spod setrváku a ona se namočí, to máš asi, jak když namočíš čelistí, pak to klouže. Jo, pak to klouže. Takže ta spojka by ti nešla. Takže stejně budu muset sehnat úplně nový talíř. Jestli budeš potom, podíváme se, jaké Podíváme se, jaká je, ona je tam měněná, pak se na ní moc nenajezdilo. Ale zase, když to budeme mít otevřené. Teď si dáme spoječku. To je spojka, která jde od ozubeného kola, které je poháněné z ozubeného kola od kliky na hydraulické čerpadlo. A hydraulické čerpadlo ti jako tlačí olej hydrauliku na ovládání řízení. Jak jsme měli spojku ven, tak jsme točili motorem a hydraulické čerpadlo neběželo, protože scházela spojka mezi tím. Je tam? No tak to je hrubý čistič paliva, který jsme nemohli namontovat, nesehnali jsme náhradní, museli jsme to dát přímo bez hrubého čističe paliva, protože tady toto byla rez a ucpání komplet celého hrubého čističe i přívodu v hadici. Potom jsem musel, tady toto, vidíš, jak je to upravené, očistit, ať to jde nasadit na náboj kliky, víš? Jo, že to bylo bez barvy, ano. Zanesené. A nechtělo to sednout, jo? Tak se půjdeme podívat, to byly sekance, víš? A ta řemenice nešla nasadit, tak jsem to musel začistit, tady toto, ať jde pěkně nasadit na to, jo? Jo. Chápeš? Protože vím, že vždycky bývají poničené, potlučené tady ty náboje a potom může ta řemenice házet a to není dobré. A už vidím problém. Nám zmizely 2 šrouby a ty jsem někde použil na něco. A ty byly použité na to. Já se podívám, možná, že mám. Když by nebyly, tak je tam pak doplním.
montovací podložka, ne? Ano. To je jištění šroubu, tady toto, středového, ať se nepovolí, ať se ti nevysune dopředu, protože by je přitážené axiální ložisko. Jo? A to by ti klesl tlak oleje, kdyby se ti to povolilo. Proto to jistí, jako je to pojistka toho dotažení toho šroubu. To je on, jeden. Máme. My máme 8 šroubů, jo. Najdi perovky podložky. Jdem tam montovat řemeničku. Tady, co je na klice, pak řemeničku na kompresor. A pak tam někde ještě je ten setrvák. A ten se montuje. Setrvák, torzní tlumič. Torzní tlumič. Klika je šroubovaná, je delší, ale i u klik z jednoho kusu dávají torzní tlumič, protože jak ona je delší, tak kmitá proti sobě ty výbuchy, jak jsou na jedné straně, na druhé, tak ona kmitá a může prasknout klika. A ona právě kompenzuje ty rázy, jako ruší ty rázy, jo, tlumí je, že nejsou tak ostré na lámaní té kliky, jo, na kroucení. Jo, vím, že to jako docela často si to sundávali. V tom se to vybíjí. Se to vybíjí, ale že si to i sundávali a že to tam nebývalo na těch Ano, ze začátku na 8 válcích to nebylo, začalo se to dávat až později na ty 148. Tady ještě není tak velké jako to torzní kmitání, ale už u 10 válce to je a navíc potom u těch silných motorů, jo, kde jsou silné výbuchy, tak tam se to musí dávat, protože tam dochází k těm razantním buchanicím. To je jako kompenzace té hmoty, že je to těžké. Moment, vevnitř je závaží a olej. Vevnitř je olej? Ano. Fakt? Jo. To chodí vevnitřku ještě něco? Vevnitř je závaží a je na tuhém oleji. Fakt? To není jenom váha, to není jenom kus železa? Ne. Tož to teda. Že to se normálně nikdo takhle nedozví. To by musel rozřezat. Tak, aby nám pasovala na díry, víš? Jo. Když se to jenom tak málo pohne, tak se vůbec nic nestane, jo? Ale bude to držet zajištěný šroub. Po otočení. To je pojistka. No. Přední řemenici nasadíme. Vidíš, že jde volně na tom jako suvně. Tak. Teď je tam dáme všechny. No zase to bude těžší. Ten motor teďka bude mít tak 650, že? Tak 840. Až tak? 800? Já nevím. Už na ten vozík mám, myslím, nevím, 750 nosnost. Velkou matici. Pérovku. 1,5, myslím, stoupání. Tak. Tak, to jenom chytnu. Dynamotu nemáme. Jenom hefnout. No, nechám to jenom tak. Takže to máme ten předek. Co? Ano, šroubky. Jo, ještě dáme kryt? Ano. Tak to najdu. To ty šestky. Šestky šroubky. Krátké, ale. Ano. Tak. Tomu ti dosedá kapota, jo. Vrchní kapota. A ona ti odděluje prostor horkého vzduchu od motoru, jo. A jde jenom zepředu.
Víš, jak máš vstup do kapoty a ti to netahá, proto i na té přední kapotě máš taky trichtyř dovnitř k motoru, že to je vyloženě jenom, ať ti to chrání, ať to nasává studený vzduch zvenku, jo? Ať to nebere kolem motora, ti tady proudí ten výdechový vzduch a ten je horký přes 100 stupňů, takže ty nebudeš horkým vzduchem chladit. Tak proto, aby ti šel chladný vzduch do ventilátoru. Můj zlepšák, uřezaný tady ten ventilátor, protože původně to bylo kulaté kolem dokola, jo, valec. A když jsem chtěl sundat ventilátor, tak se musela sundat řemenice. A ta řemenice na tom kuželu drží. Tak jsem se naštval a hned jsem zjišťoval proč. Tak jsem nakreslil uřezat kousek ventilátoru a jde ventilátor sundat, aniž by protože oni udělali něco podobného jak u 138, ale 138 měla sponu nahoře na šroub, ty jsi to zvednul a vytáhl. Kdežto tady už je to centrované na čepách. Dobré. Patenty. Ale ne patenty, ale to ulehčení, to se to naštve. Se to furt montovalo dokola, že? Tak... Ano, montuješ kolem dokola a to je tak dobré na ulomení řemenice. Ale jenom to uřezání tady toho, protože na brzdě mi to nešlo sundat, tak jsem si říkal, proč by musel vždycky sundávat řemenici několikrát denně, když to tam nemusí být. No pochopili to dva konstruktéři, jak jsem zanadával. Ne, to schválil. Tak jako vždycky ten z té praxe přijde na takové věci. Ten, kdo to montuje, kdo to skládá. No ale tak jako, že navrhl to pan Grossmann, aby se to ten tam... Ten zdvih je taky naše práce 140. Jako zlepšat. Tak, pánové, my předek máme, jo? Kompresor jede. Fufňa. Dobré, v pohodě. Takže ty jsi dotáhl servo. Jo. Já jsem dotáhl předek, řemenici, my posuneme motor a pustíme se dozadu. Dobré, budeme rozebírat spojku a měnit spojkové skla, kontrolovat spojku. Označil jsem si tady, ať to dáme na stejné místo, jo? Takže vezmu klíč. Už to můžu vytahovat, že? Nechej mi nahoře dva. Nechám tak. Jeden mi nechej nahoře. Jo. Tak. Dobré. Stoj! Můžeš. Polož na zem. Dobré. Ta lamela je dobrá. Já si myslím, protože byla dávána. No, ta lamela je dobrá. Najelo se prd. Je suchá oproti tamté. Takže ju tam můžeme i potom dát. Má ještě drážky, není vidět, měděné nitky, má sílu, takže je v pohodě. Tady toto je v pořádku. Ano, je funkční. Akorát drážky se musí namazat vazelinou, aby to chodilo, aby nedrhla a ti dobře vypíná. No, tak ti propulzovala spojka. No a toto může být, když to má také trhlínky. Co? Je jich tu dost. Těch trhlínek. Trhlínky malé nevadí. Nevadí? Ne. Každý přitlačák má trhlínky. Neměl by mít, ale někdy bývá dokonce i setrvačník prasklý. Vidíš tam, kde jsou černé fleky, tady je třeba. Vidíš to? Toto je spálené, že už je prohnutý trochu. A tož to by stalo za to možná rozehnat druhý, ne? Jo? Jako, já ten motor pak nebudu kvůli tomu vyhazovat. To je tež pravda. Že když už to budem
Jestli to, já myslím, že by se to dalo zehnat ještě, že to bude. Dal by se přebrousit. Jako nevím, co ty trhlinky, když se podíváte, dáme na světlo. Že už to je tak dost, ale... Já bych doporučoval jenom renovaci, přebrousit. Přebrousit? Jo? Protože většina přitlačí jako spojek má trhlinky, jo, přitlačák. Jo, takže to jako na závadu není, ale spíš ho srovnat, aby nebyl... Ať není křivý, ať neprokluzuje, jo? To je jedna věc. A druhá věc, podíváme se na přitlačák, tady je jako mezikus. Když rozebíráš spojku, tak je to dvoulamelová. Ta lamela má větší krček, ten musí jít do přitlačáku, jo? Bez krčku jde k mezi kusu, jo? Do středu. Jak mi to mohli tenkrát otočit, to ani nejde. To jde otočit. Je to? Tož. Že mi to otočili? Možná tu druhou otočili, nebo něco. Možná byla jiná ta lamela. A nebo jiná, protože mi tež jednou dali jinou lamelu a já se nebyl schopný dát spojku dohromady na 15. Já nevím, co. Oni asi blbě přenitovali, nebo co, já nevím. Teď jsem ji vzal jako repasovanou a tehdy jsem měl problémy. Tak. A tady zase do motoru delší krček, z motoru tak. Jo, vidíte, ta už nemá tak velký krček, jo. Ale zase do motoru větší krček, tak on asi přehodil mezi sebou ty lamely. Možná mezi sebou, takže to ta je jiná, jako to nevadí. Že? Ta je jiná. Nemá ty drážky, jako to nevadí asi, že? Nemá drážky, oni ti měnili jenom jednu, ale pořád ještě vidíš, že jsou zapuštěné nity, že, ale je tu problém ten, že ona ti prokluzovala. Ona ti prokluzovala, možná, že to dělalo i to, že máš suché vnitřky úplně, jo? Že to nechodilo a že to chvíli leštilo. Setrvačník máš dobrý. Jo? Ten bych nechal. Nemá vrub, je trošku oleštěný, ten bych nechal. Jestli ho chceš sundat a nechat taky přebrousit, ale na to, že s tím nebudeš pořád jezdit, to bude stačit. Jako nebudu, no, když to jezdilo v terénu s nákladem a fungovalo ano, to. Ale doporučoval bych ti, kdyby si nechal přebrousit přitlačák a tady mezikus. Jo? To ti jenom trošku přeletí. On je hladký, ale on je jak kdyby spálený, víš, povrchu má fleky od prokluzování spojky. Takže to nemá cenu s tím dávat to domů. Nemusíme to tu čistit. No, to asi pak vyčistím. Vyčistíš si to u sebe, jo? Jo, takže tím pádem jsme hotoví s tím. Takže krček vždycky tam, tak, kde... Tady bych vyměnil ložisko, jo? Sundáš tyto šroubky, jo? Háček, vytáhneš ložisko ven a dáš tam nové. Aha. Ale pozor, nesmíš to potom nacpat vazelinou, protože když budeš dávat hřidel, tak to bude působit jako lis a ti vytlačí ložisko ven, víš? To je jako hydraulika, jako... Jo, tam není moc toho. Nesmí být moc, ano. Takže to ten krček kratší přijde tam. Ano. A s tím dalším krčkem přijde zase ven. To bychom si měli asi nafotit, ano. Protože kdybychom to skládali, tak jak to víme. To přijde tak. Tak a kde je ta lamela? Tak to bylo proti sobě. Ano, tak. To nemá moc naběhané, protože většinou bývají vymačkané tady ty zuby, jo, které drží mezikus spojkový. No, jo? Moc vymačkané. Tady to je krásně rovné. Jo? Akorát, že ti prokluzovala spojka, buď si neměl vzdušněnou, nebo nebyla seřízená, tudíž ti prokluzovali lamely a proto je tam toho bordelu tolik. Fajn.
To ještě vyměníme, nebo to si... Teď ne. To ne, to si pak můžu vyměnit až... Potom to vyměníme. Jo, vlastně tam je ta pružina, že? Ano. To je matice. Tu budeš muset naftou potom tady, víš, zakapnout. Já ti to udělám zrovna. Aby se to uvolnilo. Vidíš, tu je závit. Jo? To je zajištěné. To je závit. No. Tady jsou pojistky. Ty se zvednou šroubovákem. Jo? Měl by na to být klíč. A mezi tady tím a ložiskem má být, na čepu má být 16 až 17 mm. Jo? Tím se seřizuje právě ten rozměr tady, těch 16-17 mm. Jako tím otočením? Ano, tím seřizuje spojku, jako příklad. Jakože tady tou matkou středovou, to tím celým se potáčí. S tím se potáčí. A to se potom šteluje, jak ta pružina tlačí. A tím ti to stahuje a chodí, jo, ten vnitřek. Tak my mi děkujeme za krásnou asistenci. Protože my jsme dělali asistenci, že? Vy jste dělal všecko. Takže děkujeme a potom, jak bude start, tak uděláme nějakou společnou akci někam. Tak je tomu dobře, nechať být. Jo, jede motor domů. No, tady mu bylo dobře. Doma bude čekat na stěhování na svatbu. Potom. Co? Že bude čekat na svatbu ten motor. Jo. Až, to se mu se říkalo svatba, já nevím jak u těch Tater, ale Kodováci tomu říkali svatba. Jo, aha. Jak se to dávalo do auta. Vzduchem vlek. To není tak těžké. Ne, že stejně... Dáte, počkejte. Dobré. Sám, všecko sám. Co? Všecko sám, tak jak jsme zvykli, že? Jdu? Můžeš. Dobré. Můžeš. Mám myslím, že to nic. Já vůbec nic. To s vozíkem by to letělo. Tohle je motor, který jsme dostali jako dárek. No a teď uděláme takovou fintu. Bude takzvaný rychlý repas. Já vyvezu ten motor a za 5 minut ho dovezu zpátky úplně zrepasovaný, spravený, krásný, nastříkaný, nalakovaný. Tohle je rám převozní, pravděpodobně z nějakého motoru, možná tam z toho, co jsme udělali. Je tu dokonce ještě napsané Vsetín, stanice Valašské Medříčí, motor T928. Tak nevíme, odkud to jelo nebo kam to jelo. Možná to jelo na nějakou generálku a pak se to vrátilo. Ty,